Vzhůru na palubu dálky volají, vítr už příhodný váne nám. Tajemné příběhy nás teď čekají, tvým domovem bude oceán. S tím ztroskotáním. To je rozumný nápad. Takže tady nemám rodiče. Teď mávám, jako divej. Tady čtu, že rodiče mají přijet na rodičovské sdružení. Týká se to i mých rodičů. To jim jezdíš a my jsme zkoučit a ona ta dráha taky není zadarmo. Například Martina Já si myslím, že bude nutné vysvětlit, že zvonek platí pro všechny. Nashledanou. A tábořiště v Dražičkách. Některé už tady vidím po druhé, některé po třetí. Někdo je úplně nový. Tak asi úplně nejjednodušší bude, když vám řeknu, že režim dne na táboře Bongo Bongo máte napsaný na nástěnce. Pochopitelně, když bude nějaká noční hra, cokoliv bude, kdo neumí číst, budeme předčítat. Neumí někdo číst? Dobře, pak ti to přeložíme. Děkuji. Tak a řád tábora trosečníků najdete tam též. Budu vyžadovat jeho plnění. A potom řád služeb. Dnešní den začíná službu jednička. A potom se domluví se svým vedoucím. Nejdřív se vám představíme my, pak bude řada na vás. Začneme s krajem. Tak, já jsem Denisa a povedu 5. oddíl. Já jsem Jirka a jsem tady jenom tak Asistent. asistent. Já jsem Helena a povedu taky 5. oddíl tady s Deniskou. Tak, já jsem Martina, z části zdravotnice, z části vedoucí tábora. Teda. Tak já jsem Bára, jsem instruktor a budu pomáhat Mnichově u 3. oddílu. Tak. Já jsem Pavla, programová vedoucí. Já jsem Jitka a budu mít na starosti 4. skupinu. A já Společně jsem- se Zdenou, která tady není. Ale do večera Ale- přijede. A já jsem Mnich a mám 3. oddíl. Báječný? Já jsem Filip a budu mít 1. díl. A já jsem taky Filip a budu mít oddíl, nevím jaký. Druhý. No výborně. Tak druhý. A nevím s kým, nikdo mi nebude pomáhat. Tak, já jsem Pavla a jsem taky pomocník a pomocný zdravotník. Tak a Pavla bude pomáhat Filipovi.
Už ví, kdo mu bude pomáhat. Já už jsem zjistila, že vlastně vím, kdo je Filip. Filipka. Ale je Filipek. Tak, A tamhle je Pepa. pozor, pozor. Pozor. Pozor, teď všichni. Nejdůležitější. Pepa a Míra a my se budeme starat o vaše žaludky. Ano, je. Ano, je vidět, že dovedete si předcházet kuchaře. Tak. Teď teda bychom si řekli, kdo bude v jakém oddíle a pochopitelně nevylučuji změny, které mohou nastat, až vás uvidíme pospolu. Jo. A než se rozběhnete, než se rozdělíme do oddílů, tak Martina. Takže pár technických informací. Pro ty, co už tu byli, je to okrus, ale budou stejně poslouchat. Ve stanu ničím nestříkáme. Žádnej repelent, žádný voňavky, všechno venku, metr od stanu minimálně, jinak vám do toho stanu poteče. Svoboda Lukáš, Kristýna Mrázová, Hanka Kopecká, Ondra Němeček, Michal Paulík, Petr Plešák, Filip Štryncov, Hanka Kalabová, Klárka Slavíků, Klárka Jandová, Drahuška Bušáková, Dan Klečáků, Hezky, Klečmen, výborně. Martin Joupal, Eliška Milotová, Tomáš Tyle, No výborně, tak to uděláme tým. Já jsem David, je mi 10 let, bydlím v Bystřici u Benešova a hraju fotbal. Tak já jsem Denisa, budu vám tady teda dělat jednu z vedoucích a hraju třeba na kytaru, takže se tady určitě krásně se hrajem. Těch kytar tady bude určitě víc, tak to je výborný. A fotbal? Fotbal nehraješ? Fotbal tak jako zakopu si, ale Rekreačně. velmi rekreačně. Já jsem Aneta, ráda kreslím, je mi 7 a bydlím v Bechyni. Výborně. Tak a teď se ukáže, jak si pamatujeme jméno toho, kdo je vedle nás. Tak. Takže začne Jolanka a bude říkat, kde ji vidím, tamhle ji vidím, a bude říkat jméno člověka, kterého má po pravé ruce. Tak, koho máš po pravé ruce? Aničko, koho ty máš po pravé ruce? Vy si nevíte To je super. To je samá 4., 5. třída. Říkáš, dělat oddílové foto u Palmy, jo? Děláme. Letadlo. Dneska dopřávat. Jindřiška do
Tak budoucí trosečníci. Buďte rádi, že nevíte, co vás všechno čeká. Ale takhle, některý z vás už jsou tady po třetí. Kdo už je tady po třetí? Hezky, kdo je tady po druhý? A kdo je tady po prvně? No tak to máte takhle třetiny. Tak to je dobrý. Takže vy, kteří jste tady po prvně, tak se určitě budete učit o těch, co jsou tady po druhý a po třetí. Tak vám to půjde dobře. Budete tady týden a něco a za tu dobu, 10 dní, budete tady 10 dní a za tu dobu se naučíte spoustu věcí, které jste neuměli. A nebo se zdokonalíte. Zdokonalíte se v tom, co umíte. Na to se těšíme, protože vás konečně taky bude moct něco naučit. Že? A doufám, že příští rok se zase někteří z vás, kteří jsou tady poprvně, přibalí a budou tady po druhý a další po třetí, takže až sem přijedete po pátý, tak už se jenom přivítáme. A už nebudeme ani mluvit. A nebudeme ani mluvit a vy budete makat. Takže budoucí trosečníci, Tam vás už hlásí dobrovolníci. Přeju vám, to je dobře. Přeju vám hodně úspěchů. A na konci tábora, nezapomeňte, že celý tábor bude bodovaný a na konci tábora budou výborné ceny. Tak se fakt snažte, stojí to za to. Jo? Tak hodně úspěchů a zapálíme oheň. Cože, já už jsem 10 korun za natáčení. My dneska máme oči, už jsou recepty. Ahoj! Ty jsi první, co jsme šli, jo? Včera jsem Tak a já bych vám ještě řekla, jak dneska budeme pokračovat. Jo, ale to je jako ohňostroj. Dobře. Hej, to je jako ohňostroj. Hej, to je jako ohňostroj. No, chytí do pusy. No? Chytí do pusy, schválně. Tak, jedna technická. Nikdo nebude házet nic do ohně, ano? A kdo umí odhazovat?
Vzhůru na plánu dálky volají, vítr už příhodný váne nám, tajemné příběhy nás čekají, tvým domovem bude oceán, v ráno výplaty vítem nadolva, žene loď širu dál. Kolébá popy plachetnice, jak by si s ní jenom hrál. Posádku Aničku neleká, bouření uragán. Snaží se nedát kamerovat. Země oznámí nám příletem hormorál. Náš ostrov vzdálený slunce vynoří, z příboje snů našich pustý kraj. Zátoku písčitou úsvit odhalí, háj palem útesy bílých skal. Přijď krají vlny i tvůj čas, srdce tvé duše rázně. Nás tráví moře nebezpečí, s přáteli zvládneš vždy s nás. Přátelství najdeš pevnou hráz, zbaví tě smutku bázně. Zítra, až naše cesta skončí, staneš se jedním z nás. Vzhůru na plánu dálky volají, vítr už příhodný váne nám, tajemné příběhy nás čekají, tvým domovem bude oceán. V ráno vítrem nadolva, žene loď širu dál. Kolébá plachetnice, jak by si s ní jenom hrál. Posádku Aničku neleká, bouření uragán. Přítomnost země oznámí nám příletem kormorán. Náš ostrov vzdálený slunce vynoří, z příboje snů našich pustý kraj. Zátoku písčitou úsvit odhalí, háj palem útesy bílých skal. Přijď krají vlny i tvůj čas, srdce tvé duše rázně. Nás tráví moře nebezpečí, s přáteli zvládneš vždy s nás. Přátelství najdeš pevnou hráz, zbaví tě smutku bázně. Zítra, až naše cesta skončí, staneš se jedním z nás. Vzhůru na plánu dálky volají, vítr už příhodný váne nám, tajemné příběhy nás čekají, tvým domovem bude oceán. V ráno výplaty vítrem nadolva, žene loď širu dál. Kolébá popy plachetnice, jak by si s ní jenom hrál. Posádku Aničku neleká, bouření uragán. Přítomnost země oznámí nám příletem kormorán. Náš ostrov vzdálený slunce vynoří, z příboje snů našich pustý kraj. Zátoku písčitou úsvit odhalí, háj palem útesy bílých skal. Přijď krají vlny i tvůj čas, srdce tvé duše rázně. Nás tráví moře nebezpečí, s přáteli zvládneš vždy s nás. Přátelství najdeš pevnou hráz, zbaví tě smutku bázně.
domáca. Zítra, až naše cesta skončí, staneš se jedním z nás. Vzhůru na plánu dálky volají, vítr už příhodný váne nám. Tajemné příběhy nás teď čekají, tvým domovem bude oceán. Bránou výplaty vítr nazouvá, že neloď vširu dál. Kolébá boky plaketnice, jak by si s ní jenom hrál. Posádku aniž David Rubr. Územní uragán. Přítomnost země oznámí nám příletem kormorán. Náš ostrov vzdálený slunce vynoří z příboje slů našich pustých krajin. Zátoku písčitou úsvit odhalí, háj palem útesy bílých skál. Přijď krají vlny i tvůj čas, srdce tvé plže rázně. Nástrahy moře nebezpečí, s přáteli zvládneš vždy s nás. Přátelství najdeš pevnou hráz, zbaví tě smutku bázně. Zítra, až naše cesta skončí, staneš se jedním z nás. Návštěvníka na ostrově trosečníků Gondobolu, pana Slavka, námořního za přivítání. A už jste slyšeli, já jsem nějaký Alex Slavík, jsem kapitán lodi, ale teďko momentálně 30 let posledních kapitánuju na řekách, na Labi, v Vltavě. A před lety, v 70. letech jsem jezdil na moři. No a vy tady máte takový vlastně, jako námořníci jste, tak spíš budeme mluvit asi o tom moři, že jo? No, já jsem jezdil pár let na lodi Košice, já vám něco povím, byl to takzvaný Rudovec, kde se vozila železná ruda, 26 metrů, ponor 10 metrů, když se naložilo 25 000 tun železné rudy, takže poměrně veliká. Posádka tam bylo 40 lidí, dneska je to daleko méně, že jo, v té době ještě jako bylo víc lidí než techniky. Byla postavená v Japonsku v 63. roce, měla japonskou mašinu, teda stroj, Hitachi, 16 000 lidí. No a tohle je asi o lodi, kde jsme jezdili. Jinak jsme vozili většinou železnou rudu z Jižní Ameriky, z Venezuely, taky jsme byli v Surinamu a jezdili jsme do Spojených států a do Evropy hlavně. No, teďko já takhle nevím, co bych vám povídal o tom, ale radši bych takovouhle přednášku, kdybyste se mě potom ptali, co o tom moři a tak. A já jsem dones jenom tady dovez, abyste viděli, jak vypadají třeba takové námořní mapy, tak si nechte kolovat, jo, takhle asi to vypadá. Tak se takhle můžete podívat, jsou dvě, tak podle tohohle jezdí námořní lodě. No. Když jste na lodě nějakou posádku, tak to už se vlastně řekl, na lodě bylo 40 lidí posádka a to se rozděluje na důstojníky, palubní posádka a strojní posádka. No. Jo, přistávání, vyvazování lodě, odvazování a podobně. A pak jsou důstojníci, kteří tomu všemu v podstatě velej, plus teda nejvyšší je kapitán. No. To je asi tak k tomu těm posádkám. Kolik lodí jste vystřídal? Já jsem vystřídal jenom v Košici, na další lodě jsem se nedostal, protože pak jsem se vrátil sem a nastoupil jsem vlastně Zažil jste nějakou velikou bouři, kde? No, na moři. Na moři, výborně. No, určitě. Takhle
jsou veliký bouře, ale hlavně v zimě a je to nad Azorskýma ostrovama. Azorský ostrovy, jak jestli víte, tak jsou vlastně kousek, by se dalo říct kousíček od Jižní Ameriky a Španělska, ale spíš do Atlantiku. A vždycky, když v zimě teda, když se přijede z Jižní Ameriky nebo z jihu, se přijede k Azorským ostrovům, tak tam je krásný počasí a přijede se nad Azorsky a tam jsou hrozný jako bouřky a říká se tomu štormy a to jsou opravdu veliký bouřky, že i tahle ta 120 metrová nebo 130 metrová loď v podstatě má s tím co dělat, že to jsou vlny 30 metrový a ta loď prostě vyjede na vlnu a pak třeba pomalonku zase couvá do té vlny a zase další vlna, takže je to takový opravdu nepříjemný. No. Tak jaká byla vaše loď? To jste asi To už tady jsem- už no. říkal. Máme nějaký dotaz? Ano, tady No. se... O Tichém oceánu? V Tichém oceánu jsem nebyl, já jsem jezdil Atlantický oceán. No. Tam je asi ticho, bude, jo. Tam nebylo ty bouřky. Byl jste na moři poruchu lodi? Zažil jsem poruchu a to je velice nepříjemná věc a to se stalo dokonce v Bermudském trojúhelníku, kdy najednou jeden krásný den prostě ta loď jako pořád jsou slyšet ty motory, že jo, pořád plave, jede a najednou všechno stichlo a bylo ticho a ta loď se zastavila. Takhle, ona když je naložená těch 25 000 tun, tak většinou brzdí 40 km, než se zastaví. Jo, protože to je veliká váha a to prostě jde pořád, než se zastaví. A ta se zastavila a začala se najednou jako nepřirozeně houpat. Tak jsme všichni zpozornili, co se dělo a to se stala nějaká porucha právě v mašině, kdy tam vypadly agregáty, no a asi za půl hodiny se to zase všechno spravilo a loď se zase rozjela dál. No. Který největší přístav jste navštívil? No, největší v podstatě asi Glasgow v Anglii, v severní Anglii, vlastně ve Skotsku, no. To byl takový přístav. A nebo ve Filadelfii, vlastně to je taky další. No, je to tak nějak podobný, ty přístavy, no. Veliký. Kolik lidí bylo nejvíc na lodi? 42. Tam byly 2 manželky, takže 42, posádka byla 40. Lodí, no. Tak tamhle dotaz. Byla nová vaše největší loď? 137 metrů. No to je trošku delší, no, než tady to, ne. Tady? Ale věříte a našel jste někdy v Bermudském trojúhelníku ty lodě? Ne. Se tam ztrácejí? Věříte na to? No, věříte, nevěřím. Nevěří se na nějaký mimozemšťany, ale opravdu tam jako jsou takový problémy s počasím. Jo, že během hodiny se změní počasí, třeba najednou do bouřky zase, jo, z krásného počasí, takže jsou tam takový nějaký anomálie, by se dalo říct. No. Jsou strašně krásný, jsou veliký a je z nich v podstatě vidět vždycky taková ta hlavička, jak takový ten vodotrysk z nich a zase se potápějí a jsou takový krásný, no, a veliký. Tak asi jo. Umíte anglicky? No, trošku. A byla ta velryba větší než ta loď? Ne, to pak menší, daleko menší. To zase 100 metrů nemá, velryba. Tak. No. Viděl jste někdy kosatku? Kosatku, no tak to asi zřejmě bylo mezi těmi, já nevím, jestli to byla kosatka, nebo jestli to byla orka, nebo co to byla za velryby, no. Já tamhle někdo se hlásil, tamhle. A viděl jste někdy Titanic? Titanic jsem neviděl. Tak možná v televizi. Já jsem byl na vojně na Dunaji, jsem se dostal náhodou na Dunaj na Pečminou, no, a to byla vlastně německá pohraniční stráž. Na od té doby mě to nápisal a jsem snažil tam dostat. Koho? Hejnory? Tak Hejno jsem asi viděl, no. Dobrá, ale určitě jo.
Jdeš s Bárou na Dobrý, dobrý, děkuji. Počkej na nás to, ne, Utíkej. Tak, dneska je neděle je den motýlů. Na ostrově ráno vše zalilo slunce. Do zvuku přílivu bylo slyšet jemné šustění křídel. Nad hlavou trosečníků se shromažďovaly různé obrazce květin. Co jsou to motýlí vajíčka? Kukly ne, ty teprve přijdou. Teď nám motýly nakladly vajíčka. Vajíčka, no to je vlastně rýže. Větší než rýže motýlí vajíčko nikdy není. Takže po rozchodu se sejdeme dole u strobu, až si odnesete věci, co kdo máte. Stoupneme si a na povel všechny oddíly sbírají. Víš, kolik minut by jim to trvalo, než to dali? Pojď. Ty kopřivy jsou vážně odháněcí zdroj. Pozor! Pozor, competition. To znamená co? To znamená co? To nevím. Ale dokud je čas, tak sbírejte, ať se to udělá všechno. Kolik zpívá času? Nevím. Ale dokud se nepískne, tak sbírejte. Poslední minuta. Tak foukej. Jdeme do finiše. Jo, štětec tady, aby se to nepatlalo. Báro, už to nevypadá jako housenka, to zase tím můžeš. Hele, máte barvy ty papíry. I nahoře. Ale dobrý, ještě k tomu. Je to parádně. A čím pusou? Ty kadla to taky. Ty kadla ty mám ustřihnout? Určitě, budu. A čím pusou? Ne, já bych to udělal tímhle. Ne, to já jsem to taky stříhala nůžkama, protože tam letím to nejde. Baby
Všichni budou až za barčou. Jo, tam nikdo dopředu nesmí. Tak, připrav se a sledujeme hru. Trojka, ticho, trojka sleduje hru. No běž Jo? musíš, jo? A A už to pořádně a nabudeš. vejš, jo? Běž. To je skoro. Můžeš to možná zkusit, ale... Budeme. Třeba příště, teďka jsem si vystřídal všechny tyhle. Pryč. Ne, nesmíte být blízko u sebe. Ty máš dvě? Jednu, to je jenom složený. To je jenom složený, abyste neviděli čísla. Tady někam Tak, dostíhnout. a pryč. Počkej, tam ne, přede mě. Lukáš Abych na vás viděla. A co je ten šátek? Asi. To teprve mu zavážu oči. Ježiši, Kriste. To jsem nepochopila. Tak, vy jste za oddíl? Dvojice. Dobrý. Takže 5. No, takže jsme nás je 5. To už příjmení. A nás je 5. Jakže? Vašáková. Vašáková. A nás je Já už jsem si svýho ulovila. si umluvíme my. V lese. Tak, 3, 2, 1, teď. Dobrý. Tak, jméno, jděte. Ondra.
cukierku. Víš, nějaký černý. Myslíš si v rámci své kreativity? A vytěžuje na jednu stranu poražení na druhou, prosím. Zpotek se! Jak se to drží? A můžu to řešit. Tak holci, 3, 2, 1, teď. Vytlačujeme se. Opatrně, jak se neklepnete těma klackama, jo? Měli byste se přetlačovat, ne? To si tam mydli. No, tak. Jeďte ostatní dál od nich. No. Alek. Nedal. A vyhrál jsi? Tak můžete, holky. Merče, já se jdu napít. No, jak Merče, já se Vyhrál úplně? Jo? No, hrál v tom boji. Já prohrál. Mě jenom stačily praštit. Ty jsi prohrál, Martine, jo? Já jsem co nejvíc zabije. Oh. Ale tam už to někdo bude solidně pálit. Potáčejte se s tím, jo? Do třetího místa třeba v každý skupině. Takhle, Robinson upečený. Porozumění na řeči že je to bílej had. To bude rychle. Jsem na to, vej. A co? Hodně roboty bylo. Když jsi si užila. A já nemyslím to. Potom někam zaleze. Tady jak má tu pusenku, tak on se těmi rybáčky jde takhle nahoře, chytne za nějakou větev a takhle se celý svlíkne z kůže. To jsou ty kůže, které najdete v přírodě, najdete je prostě. A vlastně z té kůže on vyleze a zase ten had je o něco větší. Když jsou malí ty hadi, tak se svlíkne i 12 do roka. Jo, potom je to rozštěný taky. Když se vidíte, tak tohle je chleb. Vidíte to? On se špatně svlíknul a teďka nám to ukazuje, jak to svlíká. Tak to je kůže toho hada, to takhle se svlíká. Těm je asi tak 5 měsíců, 6, no, tak nějak okolo 5-6 měsíců. Půlroční skoro. Tak dlouho už je chováme. Jak je mám? Já vím, že tenkrát z Afriky, když mi přišli, tak to byly mláďata, takže tak nějak plus minus, dejme tomu 1 rok, to dokážu určit, jo. Co chcete vědět ještě? Jazyk, viděli jste jazyk? Mě olíznou. Má jaký jazyk takhle? A jak vyhodnocuje jazyk, jak vyhodnocuje, kde co je? Víte to někdo? No, jak čichem, no jak čichem? Jazykem. Tady takhle mezi očima, když se padne na oček, mezi očima malinko dolů, existuje takzvaný Jakobsův orgán, se to jmenuje. To je v podstatě počítač. Ona vyndá jazyk, zatáhne a ten Jakobsův orgán vyhodnotí, kde je nějaký teplokrevný zvíře, kde je sluníčko, kde je voda. Jako cítí, ale já nevím, lidi na těch 10 metrů to klidně ví, 10-12 metrů v pohodě, no. Ale ono to takový nebude, krajty mají vejce a hrozdíši jsou živorodí. To znamená, že z kloaky vylízají malý živý háďata.
Oni mají taky vajíčka v sobě a to prostě, jako tam to prostě to mládě se narodí, vydá hlavičku, má mléčný zub, prořízne ten vak a vlastně z těch kolováky vyleze. Z toho hada vlastně vyleze zdravý, nádherný malý hádě. Můžou jich mít klidně 30, 40. Není problém, podle velikosti a podle, jak jsou jako vykrmení zvířata. No. Já chci fotku. Tak tvrdě, že občas se může stát, že lidi v chovech, když je mají chovají doma, tak jim dávají cvrčky, ale mají špatný substrát dole. Když se chovají chameleoni, tak vždycky by měl být dole písek. I když literatura uvádí, že by tam mohl být klidně kokos, mohl by tam být mech nebo listí. To je všechno hrozně špatný. Protože ten cvrček, když mu dáte cvrčka, tak on první, co udělá, se schová do toho mechu. Vy si myslíte, že jste mu dali najíst, ale v jádru jste mu najíst nedali, tomu chameleonovi. Ale stane se to, že ten cvrček první den má hlad, druhý den má hlad, třetí den má hlad, žije jenom v noci, vyleze pod té větvi a normálně chameleon tak tvrdě v noci spí, že mu normálně okouše ty nohy a zůstanou mu tam tak jenom kosti, které se drží té větve. Oni hrozně tvrdě spějí, že se ani neprobudí, když jim koušou nohy. No. Ale jako bolí to, jako když, jako říkám na rovinu, on umí jako zmáčknout těm ty prsty, že to docela jako i bolí, jako jo. Musím dochvátat druhý. A když se probudí a koukne na No tak většinou umře, že jo, protože přijde infekce vlastně, že jo, a tím pádem umře. To takový dopangač s tím. I když to sehnal. 8 dní ten týden. Potom je odkalý, najednou je normální, to trvá taky tak týden. A potom ten had jde přírodou. Někde se za něco chytne, tady takhle za ten pisk, tady takhle, hadí. A takhle vám jde a normálně prostě tak může se s něho krásně svítnout úplně celá pusa. Jo? Takže zase ten had zase je o něco větší. A takhle to udělá třeba 10krát do roka. Jo. No. Maj. Ale dáme to k tomu obličeji. Já jsem neucítil. To je jako divný. To je úplně úžasný. Je jedovatý nebo ne? Kdyby byl jedovatý, jako tady. Jsou takový divnou kůži. Oni pohladí. Hladíčky si přejdou takový nějak. No, a příjemná, jo. A potom jsou ještě v Saúdské Arábii. Já vám takhle ukážu, co k tomu říct. Takhle vypadá samička. A když se narodí a doopravdy ty samičce jsou toho mláděti jsou tak 2 dny, tak to poznáte, co je kluka, co je holka, protože má tady na zadní nožičkách takovej trn. Jo. Já vám takhle ukážu samečka. Ono, když by bylo sluníčko, by byl krásně zbarvený, ono už je mu zima. Tady vidíte, jak vypadají chameleoni, když jim je zima. Takový nevýrazný, takový nějaký. Jo. Samička třeba, když je těhotná a čeká vajíčka, tak je úplně celá černá a má na sobě obrovské svítivě žlutý fleky a žlutý čáry. Vypadá jako Dunlop, kluci, co znají Dunlop, že jo, auta. Tak takhle přesně vypadá samička, když je gravitní, když je těhotná. Ale teď, jak jim je zima, tak jsou takový už jako studený, už nic moc. Jo. Může být první vajíčka už v 8 měsících. Oni žijou krátce, oni žijou tak 3,5–4 roky, ty samci tak okolo 5 let. Nejsou, to není dlouhověký zvíře. No. Má větší kokrhel a má vzadu ten trn. Vidíte ten trn? Je to vidět, jo? To je ten trn a to je samec, to se okamžitě pozná, jo? Ty vajíčka? No, hele, oni ty vajíčka, to je takový sypký písek, jim to jako nevadí. A oni tam jsou 150 dní, hrozně dlouhou dobu se líhnou ty vajíčka. A najednou se prostě otevře to vajíčko a vyleze takhle velikánský chameleon, ten je takhle velikánský. Jak jsou třeba na ovoci, takový ty mušky, jak poletujou, tak my ty mušky doma pěstujeme. Takový oni nelítají, oni jenom chodí. A těma my krmíme ty malinkatý chameleonky. Takže takhle vypadá samička, takhle vypadá samec. Když to budete chovat, tak vždycky dole musíte mít písek v teráriu, potom nějakou pěknou větev, misku na vodu a dáváte tam cvrčky, motýly, co kde chytnete, tam dáváte. My máme doma hodně cvrčků, protože máme chameleony. No vidíš to. No. A odkud ty seš? Si sobě slavy.
No, vidíš to. Jak se jmenuješ? Kuba Sladovník Jakub. To neznám. Když jsem chodil nahoru, a druhý cítíky, lepší cítíky jsou schovaný v lidi. Stále by to slyšela v tom takhle. Stále. Dneska ne. Já nevím, ona se asi splet. Tak líbí se ti svícínek? Tak co tady vyrábíme? Chceme pomoct? Další bude pomazánka, Pavla přiveze ten sejra a dá se z toho pomazánka do toho příště. 6 vyšších máme, tak se ho moc stane. Připraven ke startu, je to náročná disciplína, musí být rychlý. Nepít! Tak, můžeme. Ke startu připravit, pozor, teď! Hezký. Konec! 12:42. Jsme nejrychlejší? Ne. Bylo tu 10. Tak to dáme. Jo. Dáš 7. Hele, včera jsem dal 7 sekund s týmem. A vychlastal jsem to celý sám. A jděte s tím stranou. Tak to jo, dobrý. Ty jsi, Maruška, ty jsi tak 7 sekund. No jo, Maru, trochu ženský musíš. Ne. No tak. Tak, zasadit. Hele, připravit. Od 10 sekund. Jasný. Počkej, ticho. Od 10. Tak, připravit. Ke startu, pozor, teď! Pak mám tady a pak mám někde na zádu. Klesávám to, klesá. Jo, ty jsou nějaký divný, ne? Stop! 9,80. Dobrý. 9,80. Jsme nejlepší. Ty vole, já to chytal. Jsme nejlepší. Maru,
Bude po týdnu opět čajování. Tam se kdo z vás pije, jaké čaje? Je někdo černé, zelené, ovocné, bylinkové? Ovocné a bylinkové. Sladké. A kdo má radši sladké? Ať je to čaj nebo ovocný čaj? A kdo má radši takový ty, co sladký nejsou, ty trpčí, květovější? Tak. Čaj je bílého na začátek, protože ten je nejjemnější, ten se jmenuje bílá pivoňka. Poté nás bude čekat takový zvláštní čaj, říká se mu modrozelený a jmenuje se vodní víla. Tam dominují jako je pražené, žitné, sladové tóny. A zakončíme tu klasickou degustaci černým čajem z Himaláje, z oblasti Darjeeling. A potom jako bonus proběhne ochutnávka, fragment, někdy se tomu říká také čajový obřad, to, co provádějí Tuaregové a Beduíni v severní Africe. Budeme pít zelený čaj s mátou a cukrem. Tam vedu přivednou stanici. Přivedli jsme jenom pár zvířátek, jo. Nemůžeme si vzít všechno, nemůžeme si vzít třeba felzumy z Madagaskaru, nemůžeme si vzít kekončíky noční, prostě malý ještěrky, moc jsme se nebrali. A zase nějaký extrémně veliký hady taky ne, jo. Já také mám občas i nějakého hada pučím, kdo se nebojí. Počkat, sedím, mluvím. Tak, já budu mluvit tak jako docela, jako bych řekl, zkráceně. Kdo se chce něco zeptat, může se samozřejmě zeptat, jako nebudu to nějak rozebírat nějaký druhý. Nejdřív necháme pána mluvit, jo? Marino, dej tu pazouru dolů. Takže já začnu želvou. Tohle je naše samička, je to želva ostruhata a je to mláďátko. Ty holky, když jsou dospělí, tak jsou takhle veliký, mají 40-50 kg. Ty kluci mají 70-80 a jsou takhle velikánský. Žijou 100 let, to znamená 3 generace. Tohle je slečna, to se pozná podle toho, že se podíváte, tak tady má tak jako dovečka a má tohleto rovný. Když to samec, to má propouklý, velkou puklinu, tady má takovou lens, jo. Takže tohle je holka, takhle je vždycky mít v květnu vyndáme ven, koncem května a až tak nějak říjen, listopad, spíš ten říjen uklízíme, necháme ji prostě přes celou zimu, přes den i noc venku. Má svoje místo, vždycky tyhle ty želvy většinou si najdou nějaké místo na té zahradě, kde potom chodí spinkat. Jo? Takže dalo by se říct, že většinou přijdete a víte, kde ji najdete. Má hrozně ráda teda pampelišky, podběl, vlastně jakýkoliv zeleninu, trávu, cokoliv. Přes zimu jsou to želvy, obě dvě, všechny 3 druhy. To jsou želvy, které se nezimují. Já nemám rád moc zimující želvy, to znamená, nemám rád evropský želvy. Takže tohle je severní Afrika. Tamhle to, co vidíte, je želva uhlířská, je to mládě, jsou takhle velikánský dospělosti, jsou ovální, jsou černí, jsou hrozně akční, furt běhají, ale když je budete chtít mít doma tak, nebo pouštět ven, tak oni potřebují tak jako trošku vlhké, protože jsou z Brazílie až vlastně nahoru po Argentínu, mají rádi vlhko a taky se pozná samec od samice podle toho propadnutého bříška. A jinak všechny tyhle ty želvy, oni teda žijou i v zimě, takže my máme ve škole takové terárií a krmíme je senem, pekinský zelí, papriku, prostě cokoliv jim dáte, jabko, cokoliv jim dáte, tak to oni sní. V této oblasti okolo ty Kalifornie vyskytují se v lesích, kde jsou borovice, mají hrozně rádi, šplhají po stromech, úplně perfektně to umějí. A vlastně, když si vezmete ten originál, který tam vlastně v té přírodě je, tak ono to má úplně stejnou kůru, barvu jako ta kůra. Jsou to veliký šplhači. Jsou to hrozně hodný užovky. To jsou mláďata, oni v dospělosti mají 2 metry, ty samci, samičky mají o něco, mají takovýhle krásný, vidíte to? A ona, když se po té borovici, tak vypadá borovice, šplhá, tak to vůbec nevidíte. Jo. Žijou u rybníků, u potoků. Kdy se dostaneme k tomu chování hadů? Za chvilinku, teď o tom mluvím. Teď se začíná. Takže Pak se budete ptát. Takže takže tyhle hadi jsou vlastně v té Jižní Americe, jde to až do toho Mexika, tam jsou takový trošku jiný barevný mutace akorát. A vlastně Americe nebo vůbec jako celý svět prostě vyžaduje dneska nebo chce jako tržně, chce zvířata, které jsou barevně nějak zmutovaný. To znamená, že vezmu samička se samičkou, že jo, prostě dáme k sobě, její děti dám zase k sobě, její děti dám zase k sobě a stane se mi to, že mám nějaké albinistické formy. Takže tohle je had, který žije v přírodě. Ale kdyby se potkali takhle, jak jsem říkal, 3krát spolu, tak z toho vyleze z toho takovejhle krásný had. Je to totéž, akorát je to zmutovaný, je to prostě vyšlechtěný. Jo? 1, 2, 3,
4, 5. Klára Jandová. Klárka. Tak, co Klárka nám? 5 dřepů, Klárka se to zjednodušuje. 1, 2, 3, 4, 5. Hanička Kopecká. Tak Hani, co ty? Budou nějaké zpěvy středeční? Taky dřep, jo? Jolanka. Tak jdeme. 1, 2, 3, 4, 7. Dopis. Dopis. Tak. Štěpánek Karkula. Dřepy, na ně to neříkej, jenom dělej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trasečníci Bajerovi. Tak jedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Míša a Adam Kubíkovi. Takže už nám tady tripovali. A my jedeme kometem. Nevím, čím pojedem. Hej, Jabko. Co je? Tady se nám rozdělily sedačky. No to nech běžet. Nech to bej. Prosím tě, jdeš pak za mojí maminku, já mám u nich baťovu, mám časopis. Kde jí máš? Nejde ve předměst. Já se podívám. Ona s námi jede taky? Ne, ta je Jsi si jistá? nebo i když, že nebudem Jakub, jako má moje ne, že nebudem s námi, tak má Jakub. Nechám prý, že jo. Ale já se držíš. Držíš, jo? Tak si drž. Já bych asi tu bárnici s tou vodou tam někam přispítil. Už jsme tady? Skoro jo. No. A podívejte, tam ten zvon. Jsi tam byl, ne? Tak znovu. Ještě jednou. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Další, hele. Pojďte sem. Těch 20, co teď napočítala Pavla, pojďte tady. Tady přidřepněte. Čo, pojďte sem. Barče. Tady okolo Barče. Jsem si jistý, že půjdeme domů ze znamení. Nehejbejte se. A Rubiče taky. Co jste? Celý tábor, jo, ty vás jako much. No. A najedli jste se pořádně dneska? Jo. Jo, co jste dělali dobrýho? Guláš. No guláš.
Kolik knedlíků? Nic, to bylo s kolínkama. S kolínkama, jo. Ježiš, to bude tak mouchy, než tam vylezete nahoru. No. Někdo už je na ústředně, koukám. Ano, několik už vysílalo. Jo? Ano. Byl dobrý ten guláš. Tak vážení, já vás tady vítám na naší úžasné rozhledně Kovářce. Dostali jste se před třetí historicky vybudovanou kamennou rozhlednou po 71 letech v České republice. Jo, takže je to už hodně dlouhá doba, co se přestaly stavět kamenné rozhledny. Rozhledny se staví dneska různého typu, hodně dřevěný, anebo zůstávají telekomunikační sloupy a z toho se dělají takové vyhlídkové věže. Takže my jsme tímhletím unikátní a jsme tedy první v jižních Čechách stavby tohoto stylu. Pak máme úžasný unikát. Za prvý jako rozhledna máme číslo popisný tady. To taky nemá žádná rozhledna. A pak máme u rozhledny muzeum. Jo. Muzeum samého železa, takového rezatého, to vám asi nic nebude říkat. Ale jsou to věci, které vyráběli kováři pro lidi na vesnicích. Že kovář byl velice důležitý člověk a všechno, co ty lidi ze železa potřebovali, tak jim udělal úplně nevýslovně nádherné věci. Jo. Takže tím jsme unikátní. Pak máme tady na té zvoníčce zvon, to jste možná viděli už z cesty. A ten tady máme pro hodný turisty, pro štěstí, takže u nás každý si může cinknout, až půjdete odsud, každý jednou cinknout pro štěstí. No to bude sice jak když hoří, ale, no, ale jen tak lehce si cinknout. Ono se nemusí hodně mlátit, jen tak pro štěstí stačí trošku a jenom jednou. No, jinak tato rozhledna tady stojí teprve 2 roky. A i když vypadá jako zbytek nějakého hradu nebo tvrze, tak tady nic nestálo, je to úplně nová stavba. Tak jo, tak běžte. Dejte si majzla, protože na zahradě máme čerta, on je sice hodnej takový. Dneska měl řízky, takže nic nedělá, ale jak někdo bude zlobit, tak to bude mazec. Tak ho sem přivedu a budete vidět. Tam až potom, teď jdeme nahoru, pak se vystřídáte. Vylezte nahoru a ostatní můžou sem dovnitř. Elčo, vy můžete sem. Vy se tady můžete koukat. Klidně si to polovaž tady na to. No. Klidně si u nás rozhlížejte. Jo, no taky už tady byla tyhle ty kruhy na kola, na ty břehy. Klidně si to můžete vyzkoušet tady. No. Tak. Neboukněte se. A kdo se bojí, tak ty čerti. Mají tyhle ty řetězy od nás, když chodí v zimě. Co? Chodí k vám čerti? No, tak ty chodí si k nám půjčovat řetězy. Takže až těch strčej do pytle a svážou ti za nohu, tak můžeš vědět, že jsou od nás. I pouta tam mají, no. Tady do toho ohně, aby víc žhnul ta uhlí. Nastrkalo se tam železo, který se ohřálo a potom se vlastně na něj bouchalo tady na kovadlině. No. Takže takhle to krásně fungovalo. Co, jde to točit? Tohle máme. Co, brát? Jo, počkej, dávám na to. No, už máte všichni hotovo. Tak, výborně. Jolanko, divo toho dá. Já jsem to tam chtěla opláchnout. To se spálíš jenom jednou. Tady ještě holku, byly 3 roky, 4, tak tady šapato modrý železo odneslo.